Upozornění, video v žádném případě neslouží jako posměch nebo urážka na určitou osobu. Žmurk, žmurk. Ah, shit. Here we go again. Budete? 150. To je na gramy nebo na kusy, jak se to počítá? To je, jsou na gramy, ale jako... Kámo, 200 cvrčků, ještě něco, co tě vždycky třeba sralo na táboře, jaký zvíře prostě si neměl rád, kámo. Kámo, takový ty zelený potvory, vždycky, víš co? Kámo, sarančata. Jo, sarančata. Jsou agresivní jak svině, já si vždycky pamatuju, že jsem spal na táboře ve spacáku, probudil se pohryzaný, normálně, ty šli po mně, vole. A to na celou lednici, vole. Reklama na hlad. Adam je přesně kámo, tak, reklama na hlad. Reklama na co? Reklama na hlad. První otázka, která vás možná napadne, kde je ten Likehouse? Nebylo to až tak složité zjistit, protože sami produkční tohoto pořadu, konkrétně Radka Mikulíková, zaregistrovala polohu Likehouse do navigace Waze. Jak musí mít člověk nas***no v hlavě, když nechce, aby lidi podnikali nájezdy na Likehouse a pravidelně jim tam vyhazovali pojistky ve večerních hodinách? Pojď. A zároveň produkční sama adresu Likehouse přidá na Waze. Nicméně další věcí, která nám hrála do karet, je to, že Likehouse máme od domu zhruba 20 km, což je pro nás značná výhoda, kdy tuto vzdálenost jsme schopni ožralí trefit i poslepu a pěšky. Nyní následovala příprava na útok. Stačilo pochytat všechny kohouty a umístit je do přepravního boxu. No co si bereš to pádlo, ty jdeš na vodu? Kámo, dámhle, pojď zavej ho. Jes, Rosy to pořádně nenesi. A jaký jsme mu dali jméno? Francesco. Kámo, ten mě celý ráno budil. Jedem. Vysel. No. Ty jsi pádlo sem postranu. Ty jsi to posral, Denisi, úplně, ty se na to vysel. Fakt to posral. Denisi, hoď ho tady na zem. To pádlo nebo toho kouta? Toho kouta. Počkej. Hoď. Máme Francesca právě v krabici a Francesco už jede do zoo. Směr Likehouse. Jedna letenka na Likehouse. Po úspěšném odchytu, kdy si to náš kohout Janice vyčiloval v krabici, jsme vyrazili směr Clownhouse. Tak lidi, právě jedeme k naší vile a jedeme tam prostě udělat zoologickou. To zbývá nám asi minutka, ne? Jo, máme to nějaký kilometr. No, ale teď tam, že jo? Báli jsme se toho, že ty slepice nebo co to je, kohouti budou vydávat jako strašný zvuky, jo? Yes. A jsou úplně klidný jako, takže asi se bojí toho, co tam bude následovat, no. No jsou profesionální. Úplně to nevyšlo, jsou tam sekuritáci, ty vole, rovnou dva. Ty papírový. Ty papírový, ty vole. No nic, musíme to vymyslet jinak, máme ještě jeden záložní plán, kde prostě to uděláme na rychlovku, prostě to hodíme z auta, kam nemáme často tam sázet ručně. Takže musíme. Kam a jak tam hodím ty cvrčky jako z auta? To normálně, že švihneme celý tu KFC taškou. To musím pootevřít tu krabici, že jo? Bude to lehce pootevřít a přímo na sekuritáka, na to papírovýho. Na to papírovýho. Kuťáků v Ajxam do kopce moc netáhl, tak jsme ujeli. Vymysleli jsme nový plán, počkat zhruba hodinu a zaútočit znovu. Tak jo, takže jsme ujeli z místa činu, za náma už je se auto, kámo. A to už asi nepatří k tomu sekuritě jako si. Nebo že by to byla místní tady policie. Že to objel, víš co, týpek. Jo, je to, jsou to oni, kámo. Jsou to jo, oni. Jo. Jsou to sekuritáci, obě měli žlutou vestu. Jo, a přesně... Kámo! A přesně takhle to bylo, když jsme byli na tom poli. Kámo, za nám ještě jdou další, vole. No, takže jedeme z Likehouse si dát chvilku přestávku, než odjedou sekuritáci. A pak to rozjedeme znovu, Slyšíme tady prostě řvát kohouta, jo? Takže kámo, to je úplně hell, no. Ty vole, já to musím stihnout do musíme tam hodit dřív, než stanou, aby ten kohout probudil. Jo, takže vůbec to nebude jako lehký, ale jdeme na to. To máš nový vyzva? No, to jsou nové teďka. Už je ten sekuriták. Jdeme, pojďte. Kohout stihl sotva zakokrhat a v tu ráno se zjevil sekuriták s vysílačkou v ruce a začala naháněčka. Kámo, jdeme,
Prank se nakonec nevydařil úplně podle našich představ, ale myslím si, že divoká zvěř si s influsrandami poradí. Budou mít po každé ráno budíček a jako bonus si můžou dát k obědu smažené cvrčky s oblohou čerstvých sarančat. Nezapomeňte u videa dát like a odběr na kanále plus zvoneček, abyste nepřišli o další prank, který na Like House chystáme již tento týden. Uvidíme se u dalšího videa, mějte se a čau. Já tady není co k tomu prostě říct, jako ten kanál by rozhodně neměl existovat, hlavně ti dementi, co tam v něm vystupují, a celkově je tohleto maškarada, protože jestli si oni myslí, jako děti tomuhle určitě uvěří, ale jestli si myslí, že takhle nějak vypadá Lighthouse, tak mezi Lighthouse určitě nepočítá zahrádka od nějakého známého, kterou si vypůjčili, a už vidím určitě, jak tam cpou ty cvrčky, jako Ježíši Kriste. Lidi, prosím vás, nesledujte to, maximálně tam dejte dislikey, nejlépe to nahlašujte ty videjka a myslím si, že se budeme mít velice dobře. Takže to jenom takhle krátce k tomuhle videjku a k téhlete celé reakci. Nicméně já bych vám chtěl strašně moc poděkovat za hranici 500 odběratelů, už se za chvilku blížíme k 600, takže si myslím, že je zcela úžasné, ale hlavně tohle díky patří vám lidi, takže děkuju moc a doufám, že se u vás uvidím u čtvrtečního videjka, které už doufám bude o něco normálnější než tahle ta sračka. Takže jo, děkuji moc za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, případně odběr, nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště, no a já se na vás budu těšit opět u toho dalšího videjka. Takže se mějte a hlavně ve zdraví. Čus.